Okay, I think we can start. I think so. Yeah. People will... Okay, from the behalf of me, Jouni Pitkaranta, I will welcome you to this 4dBarn webinar. Takže jménem svým a jménem naší firmy 4dBarn vás zvu na tento webinář jmenuji se Jouni Pitkaranta. So we are very happy to talk about this subject, which we think has been which has waken up interest when we have been talking, for example, with the farmers from Czech Republic. Takže v podstatě jsme rádi, že jsme mohli dávat poskytnout tento webinář, který je o tématu, který si myslím, že je zajímavý i pro farmáře v České republice. So today we are focusing on this lecture about individual robots and large farms. Do they fit together? V podstatě v tomto webináři se zaměříme na to, jestli individuální boxové roboty a velké farmy jdou spolu dohromady. And the subject of today's talk is that first I will just shortly introduce our company 4dBarn. Takže na prvním místě krátce představím naši společnost 4dBarn. And then I will talk about things and aspects of individual robots in large dairy farms. Potom budu se bavit o věcech a aspektech, které jsou důležité pro individuální roboty umístěné do velkých mléčných farem. And as also to be very important subject to be talk about is that how old buildings, how they could be used in a good way in a dairy modernization. Takže pořád další důležitý subjekt bude, jak se dají používat staré budovy použít pro modernizaci v mléčném průmyslu. And in the last part, I will talk about the numbers. So I will talk about effects of barn design, how to achieve labor efficiency, cow comfort, and productivity. V té poslední části se budeme zabývat číslama, budeme se zabývat tím, jak v podstatě můžeme správným návrhem z farmy dosáhnout efektivity práce, pohody krav a potom produktivity té farmy. But first, shortly about 4dBarn and who we are and what we do. Takže krátce představení firmy 4dBarn, co my jsme a co děláme. So first of all, about our team. So we have wide range of experts. There are agronomists, there are veterinarians, and we also have a professor, emeritus professor from Wisconsin working in our team. Takže máme celou šíři záběrů v našem týmu, jsou to specialisté zemědělství, jsou to veterináři a v našem týmu máme emeritního profesora Davideka z Univerzity of Wisconsin v Madisonu. And actually, one thing to mention, I forgot to mention that if you have any questions, there's a chat on this meeting. So, and it's on this right bottom. Then you press it and you can open this. You can make questions, and then in the end of this presentation, we can have some discussion. Takže v podstatě důležitou věc, kterou jsem upomenul, dole v pravém rohu tohoto programu je chat, na který můžete potom napsat své otázky a na základě těchto otázek potom můžeme mít potom ke konci toho programu ještě nějakou diskuzi. Takže tam je chatovací políčko. To je takový ten směreček, obdélníček s linkama. Yep. Okay, and then so 4dBarn, we are based on Finland, but we work internationally. Firma 4dBarn sídlí ve Finsku, ale působíme mezinárodně. So mostly our projects have been in Finland, but we also have done projects from 60 to 2,500 cows in all these different countries. What you see here. Takže v podstatě naše sídlo je ve Finsku, ale vydali jsme projekty od 60 do 2,5 tisíce krav na všech těch místech, které vidíte na obrazovce. Maybe the best way to understand what we are doing is that we are designing dairy barns. Nejlépe
co by nás mohlo popsat, je, že my navrhujeme ty mléčné stáje. But the way how we design is different, and we kind of like coach the farmers during our design process so that they know what is best for them, and their skills to run those farms are higher. Takže ovšem náš způsob, jaký my navrhujeme stáje, je rozdílný. My v podstatě děláme coaching tomu farmáři, aby on pochopil, co je pro něj nejlepší a v podstatě, jak bude tu farmu potom provozovat. And this diagram, I will also talk about that in my last part, but this is actually the starting point why 4dBarn exists. A ten graf je v podstatě, a ten ještě uvidíte potom na konci té přednášky, je v podstatě takový startující bod, proč vlastně ta firma 4dBarn vznikla. In 2014, we started to investigate robotic barns and their labor efficiency. V roce 2014 jsme začali zkoumat robotické stáje a využití pracovní síly. And we find out that there's a very big variation in labor efficiency when we compare farms, even if they are same sizes. Some farms can be 3, even 4 times more labor efficient than the other one of the same size. Takže v podstatě zjistili jsme, že máme obrovské rozdíly mezi farmami v efektivitě, ať už můžou to být farmy, které jsou o stejné velikosti, ale byl několikanásobně v podstatě veliká rozdíl na té efektivitě práce na různých farmách, byť i o stejné velikosti. All these farms are milking with the milking robot, but some of them achieve results, some of them not. Všechny tyto farmy používají dojící roboty, některé z nich dosáhly svých výsledků, některé ne. And based on this, we developed our like design and coaching process where we are easier getting those like higher results. Takže proto jsme začali dělat náš projekt návrhů, aby ty farmáři dosáhli těch vyšších výsledků, těch lepších výsledků. And the way how we do it is that we integrate working routines and protocols to be the part of the design process. Jak to dosáhneme, že zahrnujeme do toho návrhu i nějaké ty pracovní rutinní postupy a protokoly, ze kterých potom ten návrh ty farmy vyplývá. We added 4th dimension in the barn design, and that's working routines and people working in the barn. A my jsme dali 4. dimenzi při navrhování, 4. rozměr navrhování těch farem, a to je právě to využití, správné využití, ta efektivita práce na farmách. And that's why we are 4dBarn. A z toho důvodu se jmenujeme 4dBarn. So, based on this research, we find out that having an automatic milking system in your barn, that is not enough. You are not getting those results, or it doesn't guarantee that you will get those results, although you have automatic milking. Takže v podstatě z toho projektu nám vyplynulo, že to, že máte automatické dojení, ještě neznamená, že budete mít dobré výsledky, a v podstatě ty dobré výsledky nebudou zajištěny tím, že budete mít dojícího robota. Robot, it is just a machine to harvest milk. It doesn't solve any animal health, welfare or labor challenges. Robot je v podstatě jenom stroj, který dojí mléko, a nebude vám to řešit žádné problémy se zdravím zvířat, welfare, anebo s těmi problémy, které máte s prací a pracovníky. So we need a barn around the robots. We need good barn design, and first of all, we need good management and integrating the management into the design process. Then we are able to get results. Takže prostě my musíme mít dobrou stáj kolem těch robotů, a musíme mít taky dobrý management, a v podstatě integraci toho návrhu, toho designu a toho managementu potom dosáhneme dobrých výsledků. So then about this main subject, individual robots in large barns. Takže v podstatě teď k tomu prvnímu hlavnímu důvodu webináře individuální roboty na velkých farmách. First, kind of like general considerations when we are thinking how to put and how to do large-scale box robot barns.
V podstatě nějaký základ, naprvé nějaký základní ideje, jak dát individuální roboty do velkých stájí. So typically, the ways how they have been done is that the pen size is normally 2 to 3 robots. So there is a pen with 120, 180 cows. Takže v podstatě typicky se dávají do jedné skupiny 2 až 3 roboti. To znamená, že to je skupina o velikosti 120 až 180 krav. And in some cases, it could be more, and there is more and more like discussion that could this also work with, let's say, like 4 robot groups, so that the group size would be, let's say, like 240 cows. V některých případech to může být větší a neustále probíhá diskuze, jestli je možné dát i do jedné skupiny 4 roboty, to znamená, potom je to skupina asi 220 kráv. And very like typical development is that we separate the pens with robot and robots for fresh cows, and so that these fresh cows, they actually will be completely located in a different building, and we have separate production unit, and then we have separated transition cow barn with fresh cow robot or robots. Takže v podstatě další důležitá věc je separace nebo oddělení skupin pro otelené krávy, frešky, a v podstatě to se bude řešit, že to může být úplně v jiné budově té stáje, anebo že to může být úplně ty frešky, ty otelené krávy úplně na jiném místě, přemístěné na jiné farmě. And when we are getting bigger and bigger, actually it's even possible that we can separate those production pens or production cow barns, so that we can have them, like, let's say 2-3 farms, and they all can be located in different locations. A jak můžeme růst, tak můžeme mít i to, že budeme mít i rozdělený ty produkční stáje na různé lokace, a že to nemusí být, můžeme mít několik stájí na různém umístění. For example, that we have like centralized calving and fresh cow barn, and then these production units are kind of like satellites, which can be located, let's say, 10 kilometers from this location, for example. Takže například můžete mít centralizovaný porodnu a stáj pro otelené krávy, a potom ty vlastní produkční stáje můžou být lokalizované jako satelity na různém parametru, třeba 10 do 10 kilometrů nebo desítka kilometrů od té porodny. And this actually turns to be an advantage, so that because now we have milking systems in each barn, we can separate them divide the locations, and this is not possible if we are milking, for example, with the batch milking, or we are milking with the parlor milking. V podstatě to zase může být výhoda, protože máme oddělený systémy dojení, takže můžeme mít krávy na různých místech, a to je věc, kterou prostě nemůžeme dosáhnout u systému, který využívá batch milking, batch roboty, anebo který využívá dojírnu. So, what are the fears, or what are the questions people think, and when they are a little bit hesitating to go with the box robots? Které věci si často lidi kladou a proč jsou třeba nervózní, nebo proč si nejsou jistí, jestli jít do individuálních robotů. We hear comments that compared to conventional rotary milking, it will be more expensive to invest to the box robot system, and it's also more expensive to run. Takže často slyšíme námitky, že v porovnání s konvenčním systémem je daleko větší investice do těch individuálních robotů, a že je taky dražší ten stáj provozovat. So people are afraid that there is not labor savings, or the labor savings are too little, so that compared to this high investment, the high investment with the box robots it is not justified. Takže v podstatě lidi si myslí, že nedosáhli toho úspory práci, anebo že ta úspora práce vzhledem k velikosti té investice tak nízká, že to neoprávňuje nebo neoprávňuje použití této investice, investovat do toho peníze. And those who are thinking about batch milking, they think that it's like better to centralize the robots in the one place, and you don't need to change the management. A ti, co třeba chtějí se založit o batch milkingu, tak si říkají, že je dobrý mít centralizovaný dojení na jednom místě, a v podstatě, aby nemuseli zásadně měnit management té stáje. Some farms are very much afraid about fetching cows. They think that when you build barns with the robots and you have lots of robots, you just fetch the cows all the time.
Takže další farmy mají strach z toho, že budou muset neustále nahánět krávy, že postavíte krávy, postavíte stáje s mnoha roboty a budete muset neustále ty krávy honit do těch robotů. And it's also being said that it might be difficult to maintain stalls because the cows are not leaving the pen in a box robot system compared to this parlor and a batch milking system. Další věc, která třeba lidi odrazuje, je to, že mají strach z toho, jak budou udržovat lehací boxy, protože ty krávy neopouštějí ty lehací boxy pravidelně, jako se to děje na batch systémech, batch milking systémech nebo na systémech s dojírnou. So, what might be the ways how we can tackle these challenges with box robots? How we can be successful with the box robots? Takže jak můžeme ty problémy vyřešit, tak můžeme být úspěšní s individuálními robotami. And these are the 8 like main things which I will shortly tell a bit more. So comfortable stalls, open and dry manure alleys, easy use of handling chute, functional footpath, dedicated veg pen, good and functional gating, robot orientation and space around it, and not too many cows per robot unit. Takže tady jsou 8 bodů, které v podstatě potom více proberu. V rychlosti je to pohodlné lehací boxy, široké a suché, ty hnojné chodby, lehké použití nějaké klece pro manipulaci se zvířaty, funkční koupání paznechtů, musíte mít určený kotes, do kterého naženete krávy, které normálně do robota nechtějí jít, a potom musíte mít dobře a správně udělaný systém branek, potom musíte mít správně zvládnutý orientaci robotů a dostatek prostoru okolo robotů a nesmíte přeplnit ty roboty, nesmíte mít příliš mnoho robotů krav na jednoho robota. And about the number of the cows, how many cows per robot, because I don't talk about that later on that much. I would say that we have found out that this roughly 55 cows per robot unit seems to be like a good, like quite optimal number to have. Takže co se týče množství krav na jednoho robota, o tom už se dál už to nebudu dál potom rozvíjet, ale v podstatě pro nás je optimální mít 55 krav na jednoho dojícího robota. But of course, with every system, whatever you are milking, the feed quality and feed balance is always very important. And with box robots, that is one very important thing to focus on. So you need to have a good feed, good roughage, and good balance, and that's and it's part of the management. V podstatě stejně jako už jakých systémů, kvalita a management krmení a bilancovaná krmení je stejně důležitá. V podstatě musí mít dobrý krmení, dobré pícniny a v podstatě to součást toho managementu, toho řízení farmy. So if we talk first about this comfortable stalls. Takže zaprvé povídáme, co zdůrazňujeme, jsou pohodlné stáje, pohodlné lehací boxy. So first of all, the stall needs to be soft and clean. We need to get the cows lay down as much as possible. Takže za prvý ten povrch těch lehacích boxů musí být čistý a měkký a chceme od krav, aby leželi co nejdéle, je to možné, co nejdéle se jim chce ležet. And with this, we get good results, and we have very little lameness, and we have very good other health. A s tím, pokud z toho dosáhneme, máme velmi dobré výsledky, máme minimum kulhajících krav a velice dobré zdraví mléčné žlázy. We also need to get right dimensions so that the cows lay down on the right location in the stall, and it's very important. A potřebujeme správné rozměry těch lehacích boxů, aby ty krávy opravdu dobře v těch boxech ležely pohodlně. And with the right dimension freestyle, we also can get the cow to keep so that she stays clean. Takže pokud máme správné rozměry, tak můžeme tu krávu udržet v čistotě. And all this together, right dimensions and soft and clean this place to lay down, we can the cows will have healthy joints and skin and good other health.
Takže s tím, pokud ty krávy budou pohodlně ležet a budou v čistotě, tak budou mít zdravé klouby a zdravou a kůži a budou mít dobré zdraví vemene. And when we think this about this tackling those issues with the box robots, the thing here is that in a robotic barn, when the cows are not standing on alleys, they are laying down on freestalls. Then the manual alleys are open for the cows, and it's easy access to the robots. Takže v podstatě pokud ty krávy leží v pohodě v těch hlácích boxech, tak potom neleží v těch chodbách a ty krávy potom mají velice snadný přístup do těch dojících robotů. And talking about the freestalls, we very strongly think that there should only be maximum 3 rows of stalls per feeding table. A pokud se týče, kolik máme mít řad na jeden krmný žlab, tak my silně doporučujeme maximálně 3 řady lehacích boxů na jeden krmný žlab. We try to achieve in a robot barn minimum 60 centimeters of feeding space per cow. Snažíme se dosáhnout v robotické stáji, aby bylo minimální plocha nebo minimální vzdálenost pro krávu u krmného žlabu 60 cm na krávu u krmného žlabu. So that about 80% of the cows can eat at the same time. Takže přibližně 80% krav může ve stejnou dobu se dojít pohodlně nažrat. Okay, then I will go to this. Next thing, so we need to have open and dry manure alleys. Potřebujeme mít otevřené, volné a suché chodby. So when the flooring is good and alleys are enough wide, then this allows also an easy access for the cows to go to the robot because there's a space on the alleys and the way the robot is open. Takže v podstatě pokud máme dobře nadrážkované dobré podlahy a máme čisté prostory, tak potom to umožňuje těm krávám dobře se dostat do robota, protože mají volný přístup, volný prostor pro chůzi do robota. Then a very important thing is hoof health, and the first piece of having a good hoof health is that you need to have a dedicated handling chute in the robotic barn. Velice důležitý je zdraví paznechtů a v podstatě, abyste toho dostali, tak jeden z důležitých bodů je mít nějakou manipulační klec na zvířata v té robotické stáji. So the way how we do it is that there's a fixed place for that and there's an easy access in and easy access out from every pen. Takže v podstatě je to, jak my to dosáhneme, že je tam pevně místo dané pro tu klec a je velice snadný přístup krav do té klece a zrovna tak snadný odchov krav z té klece z jakékoliv té skupiny, kterou máme na stáji. And there also needs to be an area to work around and there needs to also be the space for some equipment. A samozřejmě musí tam být nějaký oblast, nějaký ten prostor, kde budete pracovat a je potřeba taky tam mít potom nějaký prostor pro to, kam si dáte vybavení na to, aby se o ty pastety mohli pečovat. In a robot barn, a lame cow is an emergency cow, so that is really emphasizes the importance of hoof health and handling chute in a robot barn. Pro robotický stáje, ale kulhající kráva je v podstatě akutní případ, proto musíme vybavení, aby jsme ty krávy byli schopni s nimi něco udělat v té kleci. We want that the cows walk to the robots voluntarily in a robot barn. Protože chceme, aby krávy nám do robota chodily dobrovolně v těch robotických stájích. Then another aspect of the hoof health is food bath. Dalším aspektem zdraví končetin je koupací vana nebo koupání. It's the same way as handling chute. Food bath sometimes is needed to support that, and again, when we have the good food like hoof health, then the cows, for them it's easy walk to the robots, and we don't need to fetch them. Takže v podstatě zrovna tak, jako tu manipulační klec, v podstatě je důležitý, aby krávy měly zdravé končetiny a aby v podstatě dobrovolně chodili do robota, aby jsme je nemuseli dohánět.
In general, lameness, it's a very important part also in robotic barn, and there's lots of research done about this. So having lameness a problem, then there will be less milks and there will be more work. Takže v podstatě kulhání je velice závažná věc robotických stájí a mít kulhavý krávu znamená méně mléka a zároveň mít více práce. And the tricky thing is that in a robotic barn, box robot barn, the location of the food parts is very important, and we always in our designs integrate that part of this exit traffic from the robots. Takže v podstatě od individuálních robotů je umístění těch koupacích van velice důležité a my vždycky je integrujeme do těch míst, kudy krávy potom odcházejí z robota. Then fetch pen is also very important thing in box robot barns. Další potom velice důležitou věcí při fungování robotické farmy s individuální roboty je naháněcí kotec. So it's a separate pen beside the robots where you can fetch those cows which haven't shown up to the barn voluntarily, and they have also access from that area to the robots. Takže v podstatě je to speciální kotec, kam vy naháníte krávy, které dobrovolně nejdou do robota a který potom musí tím robotem projít. And the thing with the fetch pen is that there's no feed, there's no water, and there's no freestyle. So the only way for a cow to out is go through the robot, and this encourages the cows to go to the robot without human interaction. Takže v podstatě ten naháněcí kotec, tam není žádné krmení, žádné hlací boxy, nic a jediná cesta je v podstatě, aby ta kráva prošla tím robotem a tím v podstatě donutíte tu krávu projít robotem, aniž byste museli s ní dále potom nějakým způsobem manipulovat nebo ji tam nahánět dál. So the fetch pen is there because now when then fetching is very easy, and those cows which are being fetched, they don't block other main cow traffic. Takže v podstatě ten naháněcí kotec je velice důležitý, protože potom tam dáte tam ty krávy naženete velice jednoduše a ty krávy vám neblokují další provoz těch kráv, který normálně se chtějí dát dojít. Functional gating is also very important. Funkční umístění branek je také velmi důležité. And we always think, whatever size robot barn you have, we always think that one person needs to be able to move the cows easily and safely. V podstatě bez ohledu na to, jak velikou máte stáj, tak jeden člověk by měl být schopen jednoduše a bezpečně přehnat tu krávu, kam potřebuje. And a very big advantage having a good gating is that then you can handle the cows with like less. It's more stress-free cow handling in that way. V podstatě důležitý je taky zdůraznit to, že pokud máte správně nastavené bránky, tak můžete velice snadněji bez stresově nahnat a manipulovat s těma zvířatama. Somebody was saying that gates are in robot barns. Gates are your fellow workers. Někdo by mohl říct, že v podstatě ty bránky jsou v té robotické farmě vašimi spřátelenými pracovníky. So gates don't yell, they don't hit the cows, and they work 24/7. Takže v podstatě bránky neřvou, nemlátějí krávy a pracují 24/7. And when we are talking about the gating, then that means that we really need to think and plan those routines and like systems and management systems very well to achieve the advantages of good gating. Tak v podstatě, pokud se bavíme o bránkách, musí vždycky si rozmyslet ty rutiny a management systém tak, aby ty dosáhly dobré funkce z těch branek. So that's why we think that the
design, it's a very vital part of design process so that the gating is optimal. Takže v podstatě proto si myslíme, že ten plán branek je vitální proces pro to, aby ten systém branek optimálně fungoval. When we have good gating, if we have some fetch cows, the fetching is easy. Pokud máme dobře připravené branky, pokud potřebujeme někam dohnat krávu, to na té nahánění kráv jde velmi jednoduše. Then we need space around the robots. Potom potřebujeme mít okolo robotů prostor. In a robotic barn design development, we really have been finding out that the more there is space, the better cows will go to the robots. Takže při navrhování těch stájí jsme zjistili, že čím více prostoru kolem robotů, tím ochotněji ty krávy do těch robotů chodějí. If there are so-called timid or shy cows, they also encourage to come to robots, and if in a situation they also have space to escape. Takže v podstatě pokud máme nějaké takové ty krávy, které jsou klidné nebo které jsou vyplašené, tak v podstatě je to daleko pro ně jednodušší do toho robota dojít a zároveň je pro ně jednodušší z toho prostoru utéct. And when we start to do pens with 2 or even three robots, the location and space in front of the robots is very important, because we are creating like animal traffic patterns and lines to that area. So the robot orientation is very, very important. Takže v podstatě pokud navrhujeme stáje, tak potom umístění těch robotů a prostor těch robotů je velice důležité, protože tam je to důležité z toho, že tam probíhá ten hlavní provoz těch krav, a takže to umístění a orientace těch robotů je též velice důležitá. And typically we do one thing what we do in this robot orientation is that we kind of divide the entrance area to the robots and the exit area, so that the cows which have been milked, they don't meet those cows which are waiting to be milked. Takže v podstatě, co jsme si zjistili, že důležitý, aby jsme rozdělili vstupní a výstupní oblast toho robota, takže krávy, které vstupují do robota, se nepotkávají s krávami, které z toho robota vylézají. And when there is an easy and safe access into the robots and easy and safe access out from the robots, then the cows want to do it themselves, and they will visit on those box robots by themselves without human interaction. Takže v podstatě pokud je jednoduchý přístup k robotům, jednoduchý výstup k robotům, tak potom krávy velice ochotně rádi do těch robotů chodějí bez nějakého přinucení nebo interakce s lidmi. So there are two examples. Mám tady dva příklady. So the first example, this is not a 4dBarn project, but I visited in this farm this summer. Takže to první příklad je projekt, který jsme my jako 4dBarn nedělali, ale je to stáj, kterou já jsem v toto léto navštívil. So this is located in the United States in Wisconsin, and it's called Miltrim Farms. A v podstatě to je ve Spojených státech Wisconsinu, je to Miltrim Farms. So this farm, in addition, the robotic barn, they are also milking with the conventional parlor, but with the robots, they are milking 1,800 cows, and there is 30 robots. Tato farma má jednak klasické dojení na dojírně, ale v té robotické části dojí 1800 krav na 30 robotech. There were 10 pens of 3 robots, and each pen had 180 cows. Má 10 kotců se 3 roboty a v průměru ten kotec má 180 krav. And in this farm, this transition barn was located in this parlor barn, so this was just kind of like a production unit. Takže na této farmě to telení bylo zajišťováno tou farmou s tím tou klasickou dojírnou, a že ta vlastní robotická stáj byla jenom ta produkční jednotka. So this barn with 30 milking robots and production unit, there was a demand of 57 labor hours per day. Takže v podstatě na této farmě se s těma 30 roboty bylo nějakých 57 pracovních hodin na den.
So there was actually like six demand of roughly 6 people to run it in 3 shifts. Takže v podstatě tady pracovalo 6 lidí, kteří na té farmě dělali ve 3 směnách. And when I count how many these 57 hours, and then I divide it with 30 the robots, they were spending 1.9 hours per robot daily labor time. Takže v podstatě, když jsem to viděl, těch 57 pracovních hodin ty roboty, tak 1,9 pracovních hodiny padlo na jednoho robota. Pro 60, okay. But because this was also with the milking parlor barn, I felt that this barn was actually quite much run in the same way as milking parlor barn. So there was also a nice. There was always people there, and there was also a night shift in that farm. V podstatě, protože ta farma měla i tu robotickou, i tu dojírnickou část, tak v podstatě ten management byl stejný jako u té klasické dojírny, a v podstatě tady bylo neustále i v noci nějaká noční směna. So remember this 1.9 hours per robot. Zapomeňte si těch 1,9 pracovních hodin na robota. And so this was the satellite picture how this expansion with the robots was like connected into this milking parlor barn. Takže tady vidíte satelický snímek o to, jak ta robotická stáj byla napojená na tu klasickou stáj s dojírnou. So there were five pens beside each other, and then there was like in the middle alley, and then there was 5 more alleys on this side. Takže vidíte, že bylo 5 chodců, 5 skupin na jedné straně, potom byla nějaká chodba a potom dalších 5 chodců na druhé straně. So this was so-called cross vent barn. Takže byla to takzvaná stáj s cross ventilací, s křížovou ventilací. Sorry, actually, this was a tunnel vent barn. So the air went this way. Promiňte, bylo to tunelová ventilace, to znamená, že ten vzduch procházel podélně. Byl hnán podélně větráky. So and now when we actually come back to our home country Finland, and there's actually a smaller example, and now we look the numbers in the same way as in this large barn. Takže v podstatě, když se podíváme zpátky do Finska, na náš návrh, kde máme stáj, která byla navržena jinak a která v podstatě, kterou budeme posouzat stejně jako tu velkou stáj. And this farm has 290 cows, and they are milked with 5 robots, and there is 2 pens of 2 robots, and there's 1 pen with 1 milking robot. Takže v podstatě to je 290, která má 5 robotických robotů dojících, která má 2 skupiny po 2 robotech a jednu skupinu s jedním robotem. And the fifth robot is actually milking those fresh VIC cows. Takže ten 5. robot v podstatě dojí hlavně ty otelené a ty velice důležité krávy. And in this barn, routine work was 5 labor hours per day. A v této farmě pro rutinní práci zabrali 5 pracovních hodin za den. And that included work with transition cows too. A to obsahovalo i práci s krávama v přechodném období. And this farm spent 1 hour per robot routine labor time. Takže ta farma tam připadala na jednoho robota 1 pracovní hodina takového toho normálního rutinního pracovního nasazení. So this was like 2 times more labor efficient than this another example. Takže to v podstatě bylo téměř dvakrát efektivnější, co se týče nasazení práce, než ten předchozí příklad. And this farm had also transition cows included in that time. Takže v podstatě v tom jsou i ty tranziční nebo krávy v přechodném období zahrnutý v tomto pracovním nasazení. In this Arvolan Karjapiha farm, they don't have the night shift. There is no people here on the night time. Takže v podstatě na této farmě, která se jmenuje Arvolan Karjapiha, nemají noční shifty, v noci na té farmě lidi nejsou, žádní pracovníci. And this farm is really managed as a robot barn should be.
A tato farma je zřízena tak, jak by měla správná robotická farma být zřízená. So if we leave it summarize these things, so it's not that complicated. Takže pokud dáme nějaký sumář těch základních věcí, není to příliš složitý. So first of all, do basic things in a right way, and that means that have this good stall, good alleys, hoof health, everything. Do the basic things in the right way. Takže v podstatě dějte základní věci správným způsobem, to znamená dobré ležácí boxy, dobré zdraví končetí a to dělejte to správně. And really to be successful with pork robots in large scale farms, they need to be managed a bit different way. So they need to be managed as a robot barns. Takže v podstatě důležité je to, že velká robotická farma musí být řízená jiným způsobem, musí být řízená skutečně jako robotická farma. And we think that with the right design and right management, these box robots are really the most efficient way to milk cows, what we know today. V podstatě s tím správným návrhem té stáje a správným managementem potom se ty robotické stávají ty nejefektivnějším ustajením zvířat z hlediska nasazení práce, které v současné době máme. And we say it's in such a way that do just the necessary with the cows, and other time just stay out from the pens. Let the cows be there just on their own. Takže co my říkáme, dělejte pouze ty nezbytné věci s kravama a včetně ostatních věcí dělejte tak, abyste nelezli do těch koců a v podstatě nechali ty krávy žít svým vlastním životem. And that actually leads us to the next thing is that we think that the box robots are really the most cow-friendly solution. A důležité další věc, kterou bychom chtěli zdůraznit, je, že ty individuální roboty jsou opravdová toto řešení toho přátelského odchovu kráv. Like said, we want the cows to live their own life, and we only fetch those cows which need to be fetched, but other cows we just leave them alone. Takže v podstatě, jak jsem řekl, nechte ty krávy žít si vlastním životem, je potřeba nahnat ty krávy, které je potřeba nahnat, a ostatní krávy nechte bejt. In a robot barn, cows can create their own rhythm, their own time zones on times when they come to be milked and when they eat, and it's one of their freedoms. Takže v podstatě v tom robotické stáji si krávy utvoří vlastní rytmus, kdy se budou podojit, kdy se budou nažrat, a v podstatě to jim dá takovou volnost, svobodu. In a box robot barn, there's no need to move the cows as groups, and we definitely know that the cows are really not the big fans of this very like tiny and crowded holding areas. Takže v podstatě tady nemusíme ty krávy přehánět v klubských skupinách, nemusíme hnát do nějakých úzkých a přeplněných boxů nebo skupin pro načekávání. And again, the less people contact as possible. A zase je tam co nejmenší kontakt s lidmi pro krávy, udělat těm krávám co nejmenší kontakt s lidmi, jak je to jenom možné, jenom to absolutně nezbytné. Because the thing is that the less there are human interaction and with cows from humans, then there's also less risk of handling cows in a bad way. Takže v podstatě pokud máte minimální interakci mezi krávama a lidma, tak máte i minimální riziko toho, že s těma krávama bude špatně zacházeno, že bude při tom nahánění, že budou nějakým způsobem trpět. This is very important, and this is one of the very big advantages when we talk about the box robots, how things are looking in front of the consumers. Takže v podstatě to je velice důležité, je to důležitý zdůraznit z toho, jak potom jsou ty boxové stáje, robotické stáje přijímány, nebo chování těch boxových stájích přijímány našimi spotřebiteli. Somebody has said that cows don't need people, cows just need resources for them done by people. Takže někdo řekl, že krávy nepotřebují lidi, krávy potřebují pouze, aby měli zdroje, které jim ty lidi poskytují. Kind of in the way I could say that cow could say for the people that I don't need you, but give your money. Takže já kráva by řekla, já tě nepotřebuji, ale jenom dej mi své peníze.
So very shortly about how buildings, old buildings could be used successfully if you are thinking about some dairy modernization. Krátce o tom, jak můžou být staré budovy využity úspěšně, pokud uvažujete o modernizaci. The reason why I'm talking about this because I know that in Czech Republic you have still quite a lots of those like old freestyle barns, and very many of farmers in Czech Republic are thinking if they would be useful to be used when you are, for example, putting robots. Takže v podstatě já, proč to zdůrazňuji, je, že vím, že v České republice máte dost velké množství těch starých stájí a farmáři si přemýšlejí někdy, jestli ty staré stáje jsou použitelné pro roboty. So what are the biggest limitations to be used for renovation? Tak jaké jsou typické limitace, které brání nějakým renovacím? So first of all, of course, building widths. The buildings are quite often they are too narrow, and then you need to do compromises with the dimensions. Takže první problém je, že je to šířka těch budov, ty budovy jsou příliš krátké a potom, nebo příliš úzké a potom musíte dělat kompromisy v dimenzi nebo v rozměrech těch jednotlivých položek. And if the width of the building would be good, then very often those building posts are in the wrong positions, and they will actually make some alleys too narrow and limit what we can do there. A v podstatě pokud jsou ty rozměry dobrý, tak potom máme nějaké problémy s rozměrama, protože třeba šířka těch chodeb není dostatečně dlouhá nebo ty dodací boxy nejsou dostatečně velké. One thing what we have learned during the years and decades that the cows need more air, cows need more air space. And that's why, yeah. Další důležitá věc je, že co víme, že krávy potřebují mít hodně vzdušné stáje. And because of that, typically these old buildings and old barns, they are too low, and then the ventilation and cooling is more difficult to arrange. Takže typické ty staré stáje jsou nízké a proto ventilace a ochlazování je daleko obtížnější. Same way as the walls, the old time barns, they are almost always have been almost like bomb shelters. Now we think different. Now we would like all the sides to be open. Takže v podstatě ty staré stáje jsou také uzavřené stáje, nějaké bunkry. V podstatě my teď přemýšlíme jinak a chceme, aby ty boční stáje, boční stěny byly otevřené. But there is also other things what we need to consider. For example, building condition. What will be the expected lifespan of the building? How long does it last, and the structure can hold? Takže v podstatě další věc, kterou musíme uvažovat, je vlastně ta technická stránka té budovy, jak dlouho ta budova v podstatě může ještě vydržet a jak ta farma je stará. So that's why it's important that you need to evaluate the value of the building, of this old building, and typically only roof and structure are typically those only things what you need to count on money, because everything else we need to rebuild. Takže v podstatě u těch starých stájích většinou jediný, s tím budete počítat, je, že bude jakž v pořádku střecha a všechno ostatní bude potřeba přebudovat. So it's also lots of consideration should be used that does it need renovation anyway in the coming years, and will it be easy to modify to the future use? Takže v podstatě bude otázka, jestli to celý zrenovovat, anebo jestli to modifikovat na nějaké budoucí použití. Sometimes we can think that using old building is just a short-term investment, but then of course you need to think that then it shouldn't be, the price to do that should be very low. Takže v podstatě nicméně, říkáme si, že to bude nějaká krátká investice, ale může v podstatě to potom trvat ještě, může to trvat ještě velice dlouho, ta cena potom je ještě relativně nízká. Takhle, může to být tam krátková investice a potom ta cena, ty operace je velice nízká. So every farm who is thinking to invest money for dairy modernization, there always should be an expansion strategy, and in part of that is that how do we use old buildings.
Takže v podstatě každá farma, která dělá nějakou přemýšlí o své expanzi, tak potom přemýšlí o tom, jak ty staré budovy využít. So when we think when the use of old buildings, when it could make sense. Takže když si myslíme, že použití starých budov dává smysl. So of course, first of all, short-term usage when there is very minimal investments, very low price, very low cost. Takže zaprvé je to krátkodobé využití, kde do toho nadspeme jenom minimum peníze, bude to za velmi levnou cenu. If we use them in long term, there's always, we say that the maximum 50% of the cost of the new barn is an absolute max to how much you can put money on old buildings. Pokud chceme uvažovat do dlouhodobého pohledu, tak potom říkáme, že na renovaci té stavby bychom měli dát maximálně 50% toho, co bychom dali do stavby nové stáje. So the best way, what we have found out that if you renovate old buildings is that you use them for calves, heifers, dry cows or calving area. Quite often, always with the bedded back, because then you can be more flexible with the like the alley widths. Takže v podstatě, co doporučujeme, když taky doporučujeme užít pro telata, jalovice nebo suché krávy, v podstatě všechno by to mělo být na hluboký podestýlce, protože to nám umožňuje dostáhnout i do nějaký té šířky těch krmných chodeb nebo těch chodeb. Like in this picture here on the right, I think this is one of the best examples which I know how old Soviet Union style building has been renovated for close-ups and cows and big heifers. V podstatě na tom snímku vidíme asi nejlepší využití staré stáje ze sovětských časů, která je využitá pro přípravu porod a pro jalovice. In a very, very, very rare situation, it can make sense that you could renovate old, for example, very old tie stall barn or very old building for free stalls and for milking cows, because we always will make compromises. Velice vzácně se vám můžu povědět, že byste zrenovovali starou vaznou stáj nebo nějakou starou stáj pro starý typ stáje pro dojné krávy jako volné ustájení, protože tam potom budete muset šáhnout po mnoha kompromisech. So what we think when putting the robots old freestyle existing freestyle barn, when it's a good option? Takže když si myslíme, že je dobrá volba dát do těch starých stájí individuální roboty. So first of all, when the present barn is not very old. Za prvé, pokud ta současná stáj není příliš stará. And because of that, when it's not very old, very likely it has better dimensions and it's also higher and it has also a better ventilation. Pokud to není stará stáj, tak je to stáj, která má většinou lepší rozměry, je vyšší a má lepší ventilaci. It's also more justified if there is not a significant expansion. Je to taky v podstatě oprávněné, pokud nepočítáme s nějakým zásadním šířením toho chovu. And very likely, very typical reason not to build new is economy, so that it's not possible to build completely new barn, and you need to have the investment to be less. Takže v podstatě zase důležitá ta ekonomická část, že nemusíte postavit novou stáj a ta investice bude nižší. But all this considering things like this is something which always it needs a like planning before design. Takže jako všechny věci, i to je potřeba dobře naplánovat předtím, než začnete dělat ten návrh. We have found out that too often farms just like decide that okay, I will renovate or I will build new, and there's not like real analysis about the options has not been made. Takže v podstatě máme farmy, kde se řeknou, budeme renovovat nebo budeme stavět novou stáj a nemáme žádnou analýzu ani možnosti toho, kde tu stavbu uděláme. And also one thing what we see that the farms very much don't think enough is that okay, I'm doing something right now. Okay, what is happening after 10 years? What is happening after 20 years? And how is my like farmyard looking like then? Takže v podstatě další věc, která se často stává, že si řekne farmář, tady něco postavím, ale už se neptá na to, jak ta situace bude vypadat za 10 let, za 20 let a jak v podstatě, jak se to, na to se vůbec nedává pozor.
So every farm who wants to be in this dairy production game in the future, they should have like a future map about the future expansions. Takže všechny ty farmy by měly mít nějakou budoucí mapu nebo budoucí plán na to, jak se budou dále rozvíjet. And it is kind of like a roadmap also with different phases, and part of that phases is, for example, that how much we use existing buildings or do we use them at all. A v podstatě to má několik fází. Jedna z těch fází je rozhodnutí, jak hodně budeme používat současné budovy a jestli je vůbec budeme používat. And that's why in 4dBarn we have developed this so-called invest service for just this purpose. Takže z tohoto důvodu my jsme v 4dBarn vyvinuli investiční servis, který zabývá právě těma záležitostma. Yeah, so to the end I have still a couple of slides left, and now I'm talking about the numbers. Takže mám ještě pár snímků, a se budu bavit o číslech. So how does this barn design, how does it affect the labor efficiency, cow comfort and productivity of the farm? Takže v podstatě jak ten design ovlivňuje efektivitu práce, pohodlu krav a produktivitu. So first of all, why design phase is so important? Proč je ten návrh té stáje tak hrozně důležitý? First of all, it affects to the investment cost. Za prvý to ovlivňuje investici, náklady na tu investici. For example, if we are building a barn with 600 cows with robots, let's say that the price of that will be 6 million euros, about 150 million Czech crowns. Takže vezmeme si příklad takový modelové stáje, pro příklad se dají 600 krav, která bude robotická, bude přibližně stát 6 milionů euro, to znamená 150 milionů českých kron, nebo něco i více. It can be less, it can be more, it depends on many things. A může to být více, může to být méně, záleží to na spousta věcech. But that investment cost, it happens only once when you build it. A nicméně ta investice se udá pouze jednou, tu zaplatíte pouze jednou. But when we think about the barn and barn design, so that if it affects to the operation cost and turnover. Tak v podstatě, jakmile začneme přemýšlet o tom návrhu té stáje, tak to bude mít vliv na cenu, za kterou tu stáj budete provozovat, a na návratnost té stáje. For example, this same 600 cow robotic barn, let's say that with 36 liters per day per cow, it produces 19,000 liters milk per day. Takže vezme se příklad ty 600 stáje, 36 litrů na den, přibližně je to 19 000 litrů na den. And with the current milk price you have there, it will be, the daily turnover will be 223,000 Czech crowns. Takže v podstatě při nějaké té ceně 11,75, to jsme tady dali, to znamená denní příjem nějakých 223 250 korun. And annual turnover will be about 81 million Czech crowns. Roční příjem potom, který bude za prodej toho mléka, bude 81 milionů korun. 81,5 milionů korun. When we are building a barn, we are not building the barn for 1 year, we are building the barn at least for 20 years to come. Takže pokud stavíme stáj, tak ji nestavíme na 1 rok a v podstatě počítáme s tím, že minimálně 20 let nám bude sloužit. And in 20 years, the value of this production will be roughly 1.6 billion Czech crowns. Takže ty 20 let potom ta cena, nebo ta produkt, kolik toho mlíka prodáte, vám přinese nějaký příjem 1,6 milionů korun. So it's 65 million euros. To je 65,2 milionů eura. So this operational value in 20 years, it will be 11 times more than the investment cost which happens once. Takže v podstatě ta operační hodnota za těch 20 let bude 11krát větší než ta cena investice, kterou jste jednou udělali. Then the other way how we can look this importance of like barn design and labor efficiency in it
here. Takže další věc, jak se můžeme podívat na ten návrh stáje a efektivitu práce, kterou potřebujete, je tady. And now we are using the same example, 600 cows, roughly 520 in milk, average 36 liters per cow. Takže tady se vemu stejný příklad, 600 kráv, 520 dojících, průměr 36 litrů na krávu. And in the beginning, I showed you this diagram about the survey, what we have done about the labor efficiency in robotic barns, how much milk is being produced per labor hour. Takže v podstatě v tom prvním diagramu, jak si vzpomínáte, jsem ukazoval, jak jsme začínali, jak jsme dělali ten graf toho, jak se bude rozdělit stáje podle efektivity práce na pracovní hodinu. So this is total production per day shared with needed labor hours for routine work. Takže to je celková produkce za den, rozdělená na nutnou počet pracovních hodin pro rutinní práci. And this work includes work with cows, heifers, calves and feeding. Takže to je práce, která se zahrnuje práci s kravama, jalovicema, telatama a krmení. And now when we look this diagram, and for example in this survey we have found out that the farms with 8 to 12 robots in this survey were producing milk from 400 liters up to 1000 liters milk per labor hour. Takže v podstatě na tom příkladu toho grafu jsme ukázali, že stáje, které měly 8 a 12 robotů, dostály o užitkovosti něco přes 3300, od 300 do nějakých 1000 litrů na pracovní hodinu. So let's imagine that we pick the farm from here, which is producing 450 liters milk per labor hour. Takže vemte si farmu například, která je tady, která má nějakých 450 litrů na pracovní hodinu. With this total production of about 19,000 liters shared with 450, which is number here, we get that in this farm, example farm, the total labor hours would be roughly about 42 labor hours per day. Takže v podstatě s těma 18 000 litry, v podstatě s těma pracovními hodinama, takže ta farma bude mít 41,5 pracovní hodiny na den. Then we pick another farm, which is more efficient. It's pretty much somewhere in the not in the middle, but somewhere below the middle, but still better. And that farm would produce 650 liters milk per labor hour. Takže máme další farmu, která není úplně na špici, je pod průměrem, ale v podstatě má 650 litrů na pracovní hodinu. And now this farm is spending roughly 29 labor hours per day. Takže tato farma potom musí pracovat 28 pracovních hodin na den. So the difference is roughly about 13 hours per day. Ten rozdíl mezi těmi farmami je přibližně 13 pracovních hodin na den. So about 4,700 hours in a year and about 93,000 hours in 20 years. Again, the lifespan of the barn. Takže je to 4600 pracovních hodin na rok a 93 440 hodin za 20 let, to znamená za životnost té farmy. So in 1 year, the difference, the farm number 2 is saving 1.5 million Czech crowns money. Takže rozdíl v roce, tak ta farma číslo 2 ušetří tím, že má menší pracovní hodiny, 1 518 000 korun při ceně z šichty 320 korun za hodinu. And in 20 years it will be 30 million Czech crowns. Za 20 let to bude 30 milionů českých korun. And now the point is, I'm not just comparing the worst one and the best one, I'm just comparing two farms which are not that far from each other. A zase chci zdůraznit to, že tady neporovnávám nejhorší a nejlepší farmu, ale že tady porovnávám farmy, které jsou relativně blízko u sebe.
And I guess and very likely there are farmers also listening to this. You can always, for example, count that what will be your number today. Where are you in the labor efficiency? How much milk you are producing per day? How many liters per day you are producing? And then divide that with how much you need labor for that, and then you will get your number. This same number, and then you can see where you are. Takže v podstatě můžete si i sami spočítat, kolik navíte mléka, kolik na to potřebujete práce a potom si to můžete zjistit, podívat se, jak jste v podstatě na tom v této tabulce vy sami. Because the thing is that if we compare the worst one and the best one, this difference will be almost in the same. It comes very close to the level value of the what is the cost of the barn. Takže v podstatě, pokud jsme tady v celém případě porovnali tu nejhorší a tu nejlepší farmu, tak celkově ten náklad dosáhnou v podstatě hodnoty, za kterou jste tu farmu postavili. So, just a summary, summarizing things. Takže těch shrnutí věcí. So once you build a barn, once the concrete is dry, then you live with it. You don't change it. You live with it. Takže v podstatě, jakmile postavíte farmu, jakmile vám zatvrdne beton, tak v podstatě s tím musíte žít, už to nezměníte. You can always change the feed. You can also change the management at least some level, but you are not able to change your barn. Můžete vždycky změnit krmení, můžete do určité míry změnit ten management nebo řízení té farmy, ale nikdy už nezměníte tu farmu pořádně. So all the decisions and all the choices, what you do during the design phase, how you want the barn to be looking like in the design phase, they will be crucial for during whole barn lifetime. Takže v podstatě všechny ty rozhodnutí, které se učiní při tom návrhu té farmy, budou kruciálně nebo životně důležitý během celého fungování té farmy po celou dobu, co bude stát. And because of this, investing and making barn design as well as possible, it's really not a cost. It is an investment to secure the future success. Takže v podstatě z těch důvodů v podstatě ten správný návrh té farmy není náklad, ale v podstatě investice na zajištění budoucího úspěchu. Again, like I told you, these numbers, you are with the 600 cow size, you are the barn design affects to this 1.6 billion Czech crown business. Takže v podstatě, jak už jsem říkal, při té 600 stáji je to v podstatě 1,6 miliardy. Je to podnikání s rozpočtem 1,6 miliardy za 20 let. So, and that's where we can help you. So if you are interested about robotic milking and all this, what I was just talking, you are free to contact us. We have lots of material on YouTube, and there's lots of things in our website, and we are always very, very open. If you already have plans, but you haven't built it yet, and if you are thinking, we are always open to arrange like a free web meeting to you to know what you are thinking and what plans you have in your mind. Takže v podstatě to je všechno, co se já chtěl zásadně říct. Pokud máte zájem o robotické stáje, nabízím vám možnost našít naše webové stránky nebo spojit se naše YouTubeové kanály nebo nás můžete kdykoliv kontaktovat. A pokud máte už nějaké plány rozpracované nebo uvažujete o stavbě, tak vždycky nás můžete kontaktovat a v podstatě my jsme ochotní prodiskutovat s váma v první fázi zdarma, co vás trápí. So from my behalf, I want to thank you listening to me. I'm sorry we are a little bit over time, but I hope it's okay. Takže v podstatě tím bych vám chtěl poděkovat jménem našeho týmu. Jsme trošku přetáhli čas, ale snad to všechno bylo v pohodě. So if you have any questions, now it's the time for them. I don't know if there has been any questions. Takže pokud máte nějaké otázky, tak můžete jako možnost. Je tady jedna otázka. Can you read it, Joni? Yes, now I can see what is including in rotting working time. Is it feeding cows, calves, heifers, laying on bedding areas, birthing assistance, insemination, hooves? Well,
Takže otázka je, co považujete za rutinní pracovní nasazení nebo pracovní náplň. Je to krmení krav, telat, jalovic, nastýlání, pomoc při porodu, inseminace, pazlechty. The way we still like simplify this calculation in such a way that we think that it's kind of like the work what you do on Saturdays. So the things which you need to do every day. Takže v podstatě, aby jsme to zjednodušili, my na tu rutinní pracovní náplň použijeme to, co děláte třeba v sobotách. To je tou práci, kterou musíte každý den udělat. I know that in larger farms there is more works are done like daily basis than in the smaller farms, and that's why I think the best way to describe is that it's like a Saturday's work. Takže v podstatě vím, že na těch větších farmách je spousta práce, které se dělá na denní bázi a jich víc než na těch malých farmách, proto my to zjednodušujeme na práci, kterou musíte vždycky v sobotu, v každém případě v sobotu nebo každý den udělat. And like said, just do some much and count where you are at the moment. Takže můžete si udělat nějaké kalkulace a zjistit si v podstatě, jak jste na tom v této chvíli. And that example from Finland, which I showed you, this Arvolan Karjapiha, actually this farm is able to produce roughly 1,000 liters milk per labor hour, and they are really on the top at the moment. Takže v podstatě na ten příklad, který jsem ukázoval, tu farmu Karjapiha, ta má 1000 litrů na pracovní hodinu a je v podstatě jednou z nejefektivnějších, kterou máme. There is another question. What is your opinion about fully robotic carousel milking parlor compared to box robots in the barn? Well, I think that we have one robotic carousel. Actually, we had 2 robotic carousels here in Finland. The other one switched 1 year ago to box robots because they weren't satisfied the results. Takže v podstatě my jsme měli ve Finsku 2 robotické dojírny, krupové dojírny. Jedna ta farma se rozhodla, že tu dojírnu zruší a vrátí se zpátky k individuálním robotům, protože nebyla spokojená s výsledky. The advantage in these robotic carousels is that you can keep the management style to be very similar, like you were milking with the milking parlor. Takže v podstatě výhoda té robotické dojírny je to, že můžete mít ten management velice podobný tomu, jaký jste měli v momentě, kdy jste měli klasickou dojírnu. But in our opinion, it's the labor savings seems not to be there because that system actually needs quite a bit of people too. Takže v podstatě z našeho pohledu to není žádný, že to ten systém vám až tak moc neušetří lidi, protože tady zase potřebujete celkem dost lidí pro provoz té stáje. Because if you are investing to a robotic carousel, in order to make it investment justified, you really need to run it, maybe not completely 24/7, but you really need to work there almost around the clock. Takže v podstatě, pokud chcete nějakým způsobem oprávnit tu investici do té robotické dojírny, tak potom ji musíte provozovat v podstatě, když už ne 24 hodin, 7 dní v týdnu, tak téměř neustále stejně. And again, in the box robots, we don't need a night shift. So let the cows have their good sleep on their barn. Takže v podstatě u těch robotických dojíren, u těch robotických stájí my nepotřebujeme noční šichty a nechme ty krávy v noci odpočívat v pohodě v dobré stáji. What is your experience with extreme hot weathers? How it does decrease the visits of the robots? This is a very good question, and it is really very important that you have a good ventilation and good cooling in the summertime, because it's really so that the heat stress it makes cows lazy. V podstatě je to velice důležitá otázka, musíte mít dobře vyřešenou ochlazování, ventilaci těch zvířat, protože ty vedra potom ty krávy způsobí, že ty krávy začínají být líné. But in the same way, it's also problem with whatever like milking system you have. The heat stress is a big thing, and you really need to focus on that very much.
Takže v podstatě musíte, jako v jakýmkoliv systému je ten teplný servis důležité, musíte se na to zaměřit velice důkladně. Sohail Balja has raised a hand. Is there a question coming or? Hi, Johnny. Hello. I would like to add a few points regarding this question, heat stress and cows going towards milking parlor. So as we all know, as much as cows are producing, like a high milk producing cows are more prone towards the heat stress. Sorry, so as much. Can you stop? There's a translation in between. So ten pán by chtěl dát nějaké komentáře k tepelnému střesu návštěvu těch robotů a robotických stájí s tím, že čím je kráva výš produční, tím víc je náchylná na tepelný stres. Okay? As much as they travel towards the milking parlor, and if milking parlor is not that much far, they will enjoy. Takže pokud musí chodit do dojírny, pokud ta dojírna není moc daleko není vzdálená, tak potom jim to nevadí, jsou s tím spokojení. So as Johnny said in this lecture, that we have to focus on design. So we have to keep a minimum distance of cubicle stalls and the milking parlor. So when she traveled toward the milking parlor, she feel happy that she knows that she is going to deliver the milk, and then the heat stress will be automatically lower. Takže v podstatě je důležité, aby při té designu, při navrhování, aby ta dojírna nebo to dojící místo nebylo příliš daleko, aby tam nebylo mezi těm příliš mnoho těch hrávacích boxů, aby ta kráva věděla, že tam bude mít krátkou procházku a že to nebude nějak náročný pro ní, že bude šťastná, že se zbaví mléka a bude to pro ní pohodlnější. A ten teplný bude tak velký. Recently, there are a few researches where they noticed and observed before going to milking parlor, if we cool down our cows, they will produce more than half liter milk within 1 week. So we have to cool them down with a good quality of ventilation, with a good quality of a cubicle stall, and good flow of animal. Takže v podstatě důkazy z výzkumu ukazovaly, že pokud jsou ty krávy dobře ochlazované, takže v podstatě ty krávy potom darují o půl litru mléka více během týdne. A během toho období se ochlazovali. A proto je důležité, aby ty krávy měly dobrou ventilaci, dobré pohodlné ležení a aby měly dobrý i potom možnost pohybu, bez problémů pohybu do těch dojících jednotek. Okay, thank you for this comment. There was another question. Another question. It does mean that if the sty, the barn is well designed, it doesn't decrease the visits or. Sorry, I must. Nedochází ke změně, nebo hůř, že kráva vůbec. Or if the farm is the barn is well designed, it doesn't decrease the visits of the robots, or in the worst case, that the cow will not attend the robot at all. It means if it is not well designed and well solved. Well, yes. So there is a connection in them. So again, with the design, you affect those things that will the cows visit on robots or not. But it's not, of course, like I said, there's many other aspects like this heat stress, like feeding and management, all that. But barn design is something which is fixed. You can change that. You need to do it as well as possible. Takže v podstatě ano, to je velice důležitá věc, nicméně není to jenom tělesně ovlivněný, je to můžete ovlivněný krmením, chlazením a pohodlným ležením, ale v podstatě ten návrh té stáje je věc, kterou děláte jednou a naraz a v podstatě už to nezměníte, proto je ten návrh stáje extrémně důležitý. Yeah. Okay. So I think we don't have any questions anymore. So from my behalf, again, thank you very much, and I'm very
pleased about these questions and comments. Very happy to get them. And anyway, so like I said, if you are interested, you can always contact Jiri also is possible, and then the Jiri contacts us, and we are very, very pleased and happy if we can help you in your future investments. Tak v podstatě tím jsme skončili. Děkuji vám za pozornost. Pokud máte nějaký zájem, tak v podstatě mě můžete kontaktovat, já potom budu kontaktovat je a jsou připraveni, budou šťastní, pokud vám budou moct pomoct. So, we wish you a very nice continuing of fall and Christmas is on the way, and you know that Santa Claus is coming from Finland. Takže v podstatě přeji vám stále pěkný podzim a blíží se Vánoce a pokud to nevíte, tak Santa Claus, což je pro mě záležitost, pochází z Finska, nebo přichází z Finska. Yeah. Okay, bye. Naschledanou.